Motýlí efekt či efekt motýlých křídel tvrdí, že jenom minimální změna původních podmínek může zapříčinit obří změny při finálním výsledku. Často bývá zaměňován s teorií chaosu, avšak motýlí efekt je pouze malou částí této teorie. Jak si ale vlastně tento efekt představit? Jedním z nejznámějších případů je, že motýl zatřepe křídly například v Texasu a o několik měsíců později se díky tomuto pohybu vytvoří hurikán například v Londýně. Samozřejmě toto je dosti přehnané, avšak toto spojení s motýlem se stále drží od té doby, co jej takto pojmenoval matematik Edward Norton Lorenz. Podobný styl akcí se například děje ve hře Life is Strange, kde za hlavní postavu děláte změny v čase, které se nikdy neměly stát a jsou taktéž naznačovány modrým motýlem. Plus také například Until Dawn a tak dále. Nemohu vyjmenovat všechno. Jak toto ale vlastně funguje? Je to vcelku jednoduché. Dá se vcelku jednoduše ukázat na kyvadlu. Jakmile máme základní kyvadlo, znamená je takové, které se pohybuje pouze zleva doprava na pevné linii, můžeme matematicky vypočítat, jak se bude postupem času kývat a kdy se zastaví, pokud máme toto kyvadlo umístěné ve váku a nepůsobí na ně žádné vnější síly. Máme základní bod, kde kyvadlo začíná. Bod, kde je naprosto rovné a máme také gravitaci a tak dále. Vypadá to předvídatelně. Kyvadlo jde doleva a poté doprava a tak dále. Na toto kyvadlo ale můžeme přidat další kyvadlo a dostaneme čistý chaos. Pokud se pokusíme stejný pohyb znovu zopakovat, stačí pouze malé posunutí a celý pohyb je najednou naprosto jiný. Nemůžeme ale zůstávat pouze u malých příkladů, jako je toto kyvadlo. Tento systém je v podstatě silně využíván každý den při určování počasí. Počasí je nepředvídatelné. A ačkoliv se právě díky teorii chaosu snažíme co nejlépe předpovědět, jaké počasí bude zítra či pozítří, máme problém. Ve zprávách vám mohou říct, že zítra bude pršet, jelikož nazbírají dostatek dat, které tuto teorii potvrzují, a je velká šance, že se tak stane. Avšak poté už se jedná stále více a více pouze o domněnku. Pokud vám poté řeknou, že například ve středu příští týden bude venku 30 stupňů ve stínu, je šance, že se někde daleko od nás vytvoří malý mrak, který spustí řetězovou reakci, díky které přijde studená fronta a ve středu toho samého dne bude najednou 10 stupňů. Lidé, kteří se tak snaží předpovědět počasí, nemají zrovna lehkou práci a neměli bychom se na ně zlobit, když si nejsou popravdě úplně jisti. Pokud si ale myslíte, že tento motýlí efekt a celkově teorie chaosu pro nás za stolik neznamenají, dost se mýlíte. Uplatňujeme ji totiž každý den. Každý problém, který se může zdát v podstatě nedůležitý, může mít obří dopad. Ale o tom život je. O nepředvídatelnosti momentu. Máte také nějakou otázku? Nebojte se zeptat dole v komentářích.